Budeme děkovat také Davidovi Procházkovi, který založil crowdfundingový portál Donio. Davide, dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Co vlastně Donio je? Tak já řeknu zatím, co není. Takže tady vlastně v prvním vstupu zaznělo, že to je portál zaměřený na matky samoživitelky, což vlastně tak úplně není, protože matky samoživitelky jsou pouze jedním z tématů, kterým se chceme každý měsíc věnovat. Pardon, to narovnám. Ale konkrétně tady, když budeme, co konkrétně Donio je, když to zjednoduším, je to webová stránka donio.cz a vy si u nás můžete jednoduše založit sbírku pro sebe, pro někoho ze svého okolí, pro třeba vaše zvíře nebo pro nějakou organizaci. A na druhé straně, to furt padá teda takhle, na druhé straně jsou... Prijetem nějaký drátek, který když si zmáčknete, tak vám to bude líp držet. Aha, tak vidíte, a už to mám. Jo, výborně, tak výborně. Díky za to. My se to naučíme, za to dám. Můžete si založit jednotlivě sbírku a na druhé straně jsou dárci, což jsou lidé, kteří se vlastně rozhodli podpořit něčí příběh, přijdou a finančně vám pomůžou a celý ten příběh s vámi vlastně od začátku až do konce projdou. Každý měsíc také otevíráte diskuze na nějaké téma. Jedno z nich byly právě ti rodiče samoživitele. Ano. Jaká byla další? Teď my jsme vlastně s tím začali, teď až v březnu. Bylo to teda právě první téma, které jsme otevřeli. V dalších měsících se chceme věnovat třeba tématu šikany, tématu bezpečnosti na internetu a dalším. A takže matky samoživitelky jsou první téma, které jsme takhle vlastně jako obšírně otevřeli. Jak jednoduše se založí sbírka na portálu Donio? Jestli je to jednoduché? Je to velmi jednoduché. Znáte své jméno a příjmení? Tuším, v těchto brzkých hodinách mám občas problém, ale kolem oběda si vzpomenu. Výborně. Dokázal byste popsat ve 4 odstavcích svůj životní příběh? Ne. Ne. Ale to je můj problém. Dokážu tak jsem si myslel, že to je jednodušší, než to teda asi je. Dokážu si představit, že spoustu lidí by to určitě zvládlo. Jasně. Je to přesně tak. Přesně popíšete jméno a příjmení, popíšete nějaké své údaje kontaktní, popíšete ten svůj životní příběh, částku, kterou potřebujete, na co byste poté tu částku chtěli využít. A celé nám to odešlete ještě společně s nějakými fotkami, s nějakými dalšími dokumenty a společně vlastně tu sbírku založíme. Jaké tedy můžou být ty motivace, proč by se na vás lidé mohli a měli obracet s žádostí o nějaký finanční příspěvek? Ty motivace jsou různé. My vlastně nejsme zaměřený právě jenom jedním konkrétním směrem. Máme vlastně sbírky na děti, na seniory, na různé organizace, na zvířaty, jak už jsem říkal. A většinou ty motivace jsou takové, že prostě někdo potřebuje jednorázově nějakou finanční pomoc, což znamená, stalo se vám v životě nějaká nahodilá událost, stalo se vám něco už od narození, máte nějaký vrozený problém a rozhodnete se, že vlastně s tím chcete nějak bojovat, že to chcete nějak změnit, tak se vlastně rozhodnete jít na Donio a tu sbírku si u nás založit. Mnoho sbírek už na vašem portálu je, které třeba patřily mezi ty v uvozovkách nejúspěšnější, na které třeba česká společnost nejsilněji reagovala. Tak mezi úplně ty nejúspěšnější patřila třeba sbírka malého Kubíčka, což byl vlastně malý kluk, kterému hrozilo, že může v brzké době přijít osluch nebo se mu může razantně zhoršit. A vlastně mohlo tomu zabránit pouze nákup speciálních naslouchátek, které stály kolem 5 000 korun. Kolem 50 tisíc korun a vlastně během 2-3 dnů se nám podařilo tuhle celou částku vybrat právě díky lidem, kteří přišli náš portál a rozhodli se, že Kubíčka podpoří. To bylo vlastně asi tak jedna z těch nejsilnějších. Pak jsme měli třeba Lukyho, 17-letého kluka, který si vlastně přál elektrický pohon za svůj vozík a chtěl vlastně zažít tu pocit svobody, aby nemusel pořád do kopce někoho prosit, aby ho někam vyvez, aby mu někam pomohl. A během také jednoho týdne, díky i výbornému patronství Edy Rovenskýho, se podařilo vybrat přes 130 tisíc korun. Za Davidem Procházkou, zakladatelem portálu Donio, si nadále budeme v dobrém ránu na dvojce povídat. Tak si na to počkej.